den. A já to vyzkouším. 90, 60, 90. Funguje to? Výborně. Tak, dobrý den. Moje jméno je Rudolf Rokoš a dneska tady v té prezentaci se pokusím vás trošku zasvětit do videa to, co Seznam dělá ve videu, to, co děláme my na streamu. V první řadě bych chtěl rád poděkovat... Wow. Raz, dva. V první řadě bych rád poděkovat agentuře Accumware, že tohleto uspořádala. A je mi jasný, že dneska je vedro, venku se hledá premiér a proto já to zkusím nějakým způsobem urychlit, aby už jsme vás tady nezdržovali v tomto krásném počasí. Tak já jsem si připravil tři prezentace, protože vás bude určitě zajímat, co to video a jestli, už pro ně jedou, jestli se dá jakoby využít nějakým způsobem pro prodej, pro e-shopy nebo pro nějaký jiný klienty. Moje první prezentace se jmenuje V jednoduchosti je také síla a k tomu se dostaneme v průběhu prezentace, proč jsem to tak nazval. Tak, tady nám to funguje výborně. Tak, o čem budu hovořit? Zkusím udělat takový krátký zamyšlení a jestli teda pomocí videa podpořit prodej, protože všichni víte, že všude se píše o tom, že to video, že to je ta budoucnost a že to je skvělý a jak je to hrozně sexy záležitost. A vždycky na těch konferencích je video jako poslední, takže taková je realita. Jaká je situace? My vlastně nějakým 7. rokem ten stream děláme, setkáváme se s těma klientama a to, co vlastně oni všude vidějí, je to jako, že ta kliente, co byste jako chtěl, a všichni řeknou, já bych chtěl ten virál, jako jo, a je to právě takové jako slovo, na které už jsem alergický, protože vždycky si ty klienti neuvědomujou, co vlastně ten virál by měl jako udělat. Jo, a největší problém podle mě českých videí je to, že kolikrát to video je vtipný, ono se hrozně sdílí na Facebooku, má hrozně views, ale nikdo si nezapamatuje, jaký klient s tím videem byl spojený. Třeba příklady, pamatuju si něco, s čem byl spojený Super Václav. Výborně, to je tím, že my se o to zajímáme, že jo? Ale kdybyste se zeptal veřejně, tak je to hrozně mizivý. Jo? To vidím jako největší problém českých virálů. A druhá taková situace, o které se hodně píše a která je taky všude, je televize versus internet a že ten internet tu televizi zválcuje a že nikdo nebude chtít dělat takový ten gout systém s tím pivem jako u té televize. A takový můj názor na to je, že to prostě bude strašně pomalu. Jo? Takový jednoduchý příklad je, že vlastně to, co dá televize ve večerním bloku v jedné reklamě, kdy oni odvysílají 6 až 8 reklam, tak my na tom internetu to musíme udělat 100% víc, takže než my doženeme ten zásah, to, co má ta televize, tak to bude hrozně daleko. Tak, já se tady s dovolením napiju, ten vzduch je opravdu suchý. Tak, pokusím se hovořit o věci, která určitě mnozí hrozně otravuje a tím nejklikanějším, tou nejklikanější věcí je tam skip neboli přeskočit. A tady za sebe řeknu takový názor, kam by se ta videoreklama měla prostě posunovat, protože je jasný, že je spousta velkých televizních klientů, který vezmou tu 30 z té televize na ty prací prostředky a auta a dej to na ten internet a říkají si, to je super. A jenom za mě, protože když jsme před 5 rokama chodili a říkali jsme, tohle je videoreklama, tak se všichni hrozně divili. A takový můj názor je, že ne, pojďme si hrát, jsme na tom internetu, pojďme to dělat interaktivní, pojďme si z toho dělat srandu a ty kampaně nějakým způsobem dotvářet. A myslím, že třeba všichni znáte i, co třeba dělala Magnézia, že vlastně v televizi má nějaký jedny spoty na internetu opačný. Tak já tady třeba pustím takovou ukázku videoreklamy, kterou jsme dělali pro jednoho klienta a tam my si sami ze sebe děláme srandu. Dobré ráno, Česko, vítejte u dnešní videoreklamy. Klikněte nade mě a zbavíte se mě. 3, 2, 1. Chtěli bychom získat nějaký nový zákazníky. Klient, o kterým se přiznám, nikdy jsem o něm neslyšel. Je to Beyoncé, je to vlastně klinika na odlikání kouření. A tak jsme si říkali, jak tohle to udělat. A řekli jsme si, v našeho portfolia streamu má nějaký pořady,
Jeden je, jmenuje se Stream Extra, který je vždycky na nějaký daný téma. A takže vlastně jsme udělali klientský pořád, zase jsme mu tam dali nějakou garanci zhlédnutí a vlastně v té ceně on má kompletní výrobu, propagaci a nějakou zpětnou vazbu, jak to prostě dopadlo a jak to dopadlo tady. Takže vlastně ten klient tam měl 50 000 zhlédnutí v tom balíku peněz, který do toho investoval a my jsme tam udělali nějakých 450 000. Když to úplně v jednoduchosti přeženou, jeho to stálo 100 000 a vlastně to jedno view se dá říct, to je ten jeden klik, takže tady si potom jednoduše můžu říct, jakoby 100 000 a 450 000 pro kliku, tak to máte nějakých 20 halířů prostě za proklik. Otázka je, že jakkoliv si mu to něco přineslo. Tady jenom zopakuju, že vlastně v té ceně on má kompletní výrobu, má tam podporu na streamu, má tam podporu na homepage seznamu, měl tam nějaký zhlédnutí, měl tam nějaký sdílení, měl tam nějaký komentáře. A dopadlo to tak, že vlastně za těch 100 000 alias přepočítání na jednu korunu tomu klientovi se vrátilo 2,25, takže to si myslím, že pro takovou kliniku je úplně super ukázka, že i malej klient touhletou formou podpory mu to opravdu něco přineslo. Nějaký dotazy mezi tím? Maximálně. Nějaký ještě dotazy? Dobře. Tak, protože vlastně dnešní den je i o tom říci, co ty služby jednotlivý dělají, tak já se tady pokusím v poslední části jenom v rychlosti projet, co my teda na tom streamu děláme. Tady jsou takové ty nepodstatné věci, které se dočtete všude. Jenom řeknu, že jsme teda pětka českého internetu, co se týče návštěvnosti. Tady máme nějaký standardní formáty. Proč toto mám tady uvedené v té prezentaci? Protože právě naše oddělení se zabývá těma nestandardníma formátama, které nejsou v tom ceníku. A hnedka se dostaneme k tomu, co to vlastně je. To znamená, že máme nějaký takovýhle základní popis. To znamená, podporujeme samostatný videa. Máme tam nějaký komerční kanály. Vyrábíme ty videa. Máme nějaký umístění produktů v jednotlivých pořadech, děláme pořady na klíč, děláme nějaký videosoutěže, ale to, co by případně byste si mohli odníst z toho dnešního, že tady se nedá napsat všechno, co děláme. Nejjednodušší je prostě se ozvat, protože ten přístup náš je jakoby individuální v tom, že ta podpora formou videa nebo jiných věcí může být opravdu individuální a můžeme se úplně vyhnout tady těm bodům a udělat úplně něco jiného. Tak, co to znamená? Podporu samostatného videa. To znamená, klient má video, myslí si o něm, že je skvělý, my ho nějakým způsobem podpoříme, nebo my mu to video vyrobíme a potom podpoříme. Proč na seznamu, potažmo na streamu, umisťovat tady ty videa? Dám jednoduchý příklad. Když to video je opravdu kvalitní a hezký a dostane se na homepage seznamu, kde vlastně my máme to naše políčko, tak to video je schopno udělat 300 až 1000 zhlédnutí za minutu, protože víme, že na tu homepage seznamu chodí 2,5 milionu lidí, takže ten trafik opravdu na to jedno video je velký a v tom vytváříme ten okamžitý zásah. To, že to funguje, to, že to nikam neumístíme a nemáme na to nějaký nástroj, že doufáme, že na to ty lidi budou klikat. Ne, my víme, že na to ty lidi dostaneme. Samozřejmě si ale vybíráme videa, aby jsme i my z uživatelského hlediska takhle nepodporovali videa, který vlastně nechceme, aby byly viděný, nebo chováme se k našim uživatelům tak, aby ty videa opravdu za něco stály. Tak, co by vás třeba mohlo zajímat z hlediska nějakého využití, je, že my máme nějaký firemní kanály, který se dají udělat zdarma. Jenom upozorním, že to není na registraci, že byste dneska přišli na stream a tam se zaregistrovali, ale je to o tom, že je to po nějakém kontaktu s naším obchodníkem nebo přímo se mnou, kdy my ten kanál zřídíme. Proč byste tam měli mít ten kanál? Protože nabízíme nějaké věci, které tam mají nějaké funkce a jedna třeba z těch výhodných a fungujících věcí je, že vlastně vidíte, že se dá nějakým způsobem nastavit nějaký libovolný pozadí a to pozadí se může nastavit celý, můžete si ho otrackovat a mít tam nějaký proklik a krásně to celkem funguje, že víme, že já třeba používám to pozadí jako standard reklamní formát a
to CTR-ko je tam nějaký průměr 4%, a kdo prodává displej, tak ví, že ty klasické banery dělají třeba 0,5 a už se skáče. Takže tohle je celkem vhodný formát. Samozřejmě to má nějaký dopad i na vyhledávání, a pokud už ty videa máte, tak proč je nedat jako na víc platform, proč by tam ty lidi si to nemohli najít. Tak samozřejmě jakoby seznam vyrábíme i ty videa, a zase jenom v rychlosti řeknu, proč by si měl video nechat vyrábět na streamu. Je tam výhoda, že my se snažíme jít tou cestou, že nejsme ta velká kreativka, nejsme ta velká reklamka, ale většinou ty klienti u nás i inzerujou, takže potom ta cena je nějakým způsobem uspůsobená tomu, že třeba u nás inzeruje, a myslím si, že cenově jsme na tom velice zajímavě. To znamená, že vždycky samozřejmě je to podle potom požadavku, ale když řeknu, tak nějaká jednoduchá videoreklama bez nějakého totálního obsazení, protože občas ty klienti mají vždycky takový to, že by chtěli tu reklamu, ale chtěli by i tam tu Lucii Bílou, ale to potom jsou jiný rozpočty než desítky tisíc. A vlastně my jsme schopni ty videoreklamy od animace přes jednoduchý hraní se dostat na nějakou cenu 40-30 tisíc a vej, samozřejmě podle těch požadavků, protože potom rozhoduje samozřejmě lokace a jestli venku, jestli vevnitř a co s tím dále. Tak, potom máme nějaké naše pořady, to je vlastně jakoby ta vize streamu, která by měla být do budoucna, to znamená, budeme stavět vyloženě všechno na našich pořadech a samozřejmě, jak všichni známe z televize, ty pořady volají potom, aby v tom byly umístěny nějaké produkty, takže samozřejmě i tady ta forma je pro nás zajímavá, akorát řeknu zajímavost, že kolikrát ty požadavky jsou tak přehnaný, že si řekneme, že to nebudeme něčit tím náš ten obsah. Tak, máme tady nějaký pořady na míru. Co to znamená? To znamená, přijde třeba klient a řekne, my bychom nechtěli video reklamu, my bychom nechtěli video, ale co třeba udělat nějaký jakoby seriál. A my jsme třeba schopní na ten produkt vymyslet nějaký daný věci, vymyslet desetidělný seriál o tom, kde ten produkt je nějakým způsobem prostě zakomponovaný. A výhoda tohle zase celého je, že jakmile je něco zařazený v našem programu, raz, dva, tak má to promo. To znamená, my třeba v tuhle chvíli jako stream máme nějakých 15 až 20 našich pořadů a ty pořady se chovají jako televizní vysílání. To znamená, dám příklad, možná všichni znáte Peklo na talíři, to má premiéru ve středu. To znamená, že na homepage se znamuje nějakých 8 hodin v nějaký rotaci, plus má nějakou víkendovou reprízu. A jak už jsem říkal, z hlediska těch prokliků a těch views, je to potom pro toho klienta zajímavý, protože má zaručeno, že to video opravdu někdo uvidí. Dále třeba jedna z těch možností je, že si řekneme, máme třeba klienta nějaký pivovar, uděláme video, jak se dělá pivo, a je to zase nějaká forma, která není násilná, není to prostě teleshopping 5-minutový, ale nějaká edukační forma toho, kam se dá ten produkt krásně umístit. Stream Extra, tam jste vlastně viděli, co jsme dělali pro klienta, wow, pro klienta Klavin, nebo to Beyoncé, takže vlastně to je vždycky tematický pořad, kdy se snažíme vypíchnout nějaký téma, který bude spojený s tím produktem. A děláme třeba i video soutěže, i když ten fenomén už dávno opadnul, ale například minulý rok jsme tady dělali s kytarama.cz, kde se furt nám přišlo nějakých 100 soutěžních videí, co považuji za super věc, a zase pokud ten klient to nemá vyloženě jako prodejní věc, že si myslí, že to soutěží na ty Vánoce, prodá 500 kytar, ale má to nějaký doplněk k tomu, aby ty lidi si tu značku oblíbili a třeba nakupovali potom do budoucna u něj, tak si myslím, že je to stále zajímavá forma. Tak. A dočkáme se nějakých dotazů teda dneska? Aspoň těch dvou? Nebo jste opravdu unavený a to sluníčko venku vás láká? Takže já děkuji a předám ještě slovo asi tamhle pořádajícím.